Krásný den, milí diváci. Dovolte mi ve studiu přivítat paní Katařinu Melenovou. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste tvůrkyně těchto nádherných vonavých šperků Pomander. Řekla byste nám na úvod, jak jste se k výrobě těchto šperků dostala? Jaký je váš příběh? No, Je krásné slyšet, že jsem tvůrkyně Pomanderu, ale Pomander vymysleli už dávno, dávno, hluboko v historii. Dokonce první zmínky jsou ve 12. století, takže mám pocit jenom, že se Pomander přihlásil prostřednictvím mého příběhu znova k životu. Můj příběh začal v divadle. Já jsem se do divadla téměř narodila, vyrostla jsem v divadle, pak jsem ho vystudovala, pak jsem zahájila docela úspěšnou uměleckou kariéru. A pak jsem zjistila, že i v umění lze vyhořet. A zároveň jsem už leta, tak zhruba od roku 2000, pozoroval velkou změnu publika. To, co mu dřív stačilo, už mu najednou nestačilo. A já jsem pochopila, že doba komunikačních technologií nás opravdu pomalu proměňuje, protože když pracujete s publikem, tak jste každý den ve spojení s velkým množstvím lidí. A já, když jsem to spočítala, jak jsem byla u dobře přes tisíci kulturních akcí a divadelních představení, takže to je obrovské množství a máte možnost sledovat publikum. A e, najednou jsem pochopila, že to nestačí už. A ne, že bych jako se vydala, někde jsem si to přečetla, ne. Vlastně jsem se začala ptát sama sobě i sebe, e, sama sebe, e, co mi udělá radost, kde je ta radost, abych znova e, v tom umění mohla vlastně velmi tvořivě a hravě pracovat a odpovědi byly vůně. Já jsem milovala parfémy, samozřejmě jsem na velké sbírky a byla jsem známá tím, že jsem hodně ráda a hodně silně, jako silné voňavky. No a pak se najednou objevila cesta přírodních vůní a byl konec. Takže jednak jsem tak odešla z té kultury na chvíli, abych našla nějaký nástroj, jak znovu začít cítit. A to všechno už potom byla jedna velká synchronicita. Byl to, byl to, příběh, kdy já sama jsem se často divila, co to dělám, jak to dělám. Úplně jsem odmítala se učit jakékoliv poučky o esenciálních olejích, s kterými pracuji. Protože jsem zjistila, že potřebujeme návrat, a já potřebuju návrat, a samozřejmě všichni, kteří s tím rezonují, k žité zkušenosti, opravdové zkušenosti. Jsme v informační době, tisíce informací nás informují, informují, dávají nás do formy a ještě jsou často interpretované. Takže já jsem si říkala, že nechci ani informace, ani interpretace, ale že mě baví ta inspirace. No a takhle vlastně začal příběh po Pomanderu, archivůní a najednou je tady, je tady hotový produkt, který e, se dá používat, dá se koupit a hlavně může pomáhat v dnešní době. K čemu, můžeme, k čemu všemu můžeme tento produkt, nádherný produkt použít? K čemu slouží? K čemu slouží? No to je, e, v první řadě musím říct, že v celém tom konceptu pomanderu nejde o navonění, ale o přivonění. A to je podstatný rozdíl. My jsme si zvykli pracovat s vůněmi a tak, když řekněte vůně, každý říká vonavky. Jsi se zbláznila dělat vonavky. Ne. My pracujeme s přivoněním. Přivonět je skutečně něco jiného, protože my tady pracujeme s vůní, která je pro vás. To znamená, jdete si s ní popracovat, máte pravděpodobně v tom kompozici, která je vám libá. A tím pádem vlastně se dostáváte do spojení se svými emocemi, protože když bych to řekla odborně, tak olfaktorický systém a čechový systém je natvrdo připojen do limbického centra. To znamená, že to, co cítíme, opravdu zásadně ovlivňuje to, jak se cítíme. Čeština je geniální, má proto stejný výraz. Takže to je to, je to důležité, že jde o přivonění. Já osobně samozřejmě mám ráda jak inspiraci historií, tak ale i ty vlastní věmy. A já jsem pochopila, že přivonění je připojení. Bylo to samozřejmě i z reakcí lidí, s kterými pracuju, protože míchám osobní volné kompozice, to je vrcholem pomanderu, že v tom máte svoji personalizovanou vůni. Takže ta vám potom samozřejmě zprostředkuje to připojení k sám k sobě, daleko nejlépe, protože vlastně ta metoda je o tom, že si je vyberete. Uh -huh. Dá se říct, že vás to připojí k, k duši? Určitě, určitě, protože duše to je um, jednak téma, s kterým, s kterým umění pracuje, a jednak uh, si myslím, že doba, do které se dostáváme, uh, přestává být o rozumu a začíná být o duši, že ta duše se jako dere ven, že to paradigma pořád jako říká, že ne, že jako duše je něco je tak něco jako záhadného, že vlastně tím, že nemůžeme se jí dotknout, tak radši o ní nebudeme mluvit. Jo? A e, já jsem někdy před 30 lety začala studovat Institut kreativní psychoterapie, byl tenkrát v Budějovicích úplně nově založený a tam jsem vlastně, tam někde začala ta, ta cesta i k té terapii, nejlépe teda arteterapii. A objevila jsem Karla Gustava Junga a od té doby jsem prostě fascinovaná tím, co nám tady Jung otevřel, připravil. Zároveň je mi líto, že tak málo po té cestě jdeme a jenom vlastně ho citujeme a, a moc se po ní nevydáváme, protože ono nás přímo vybízí sestoupit do nevědomí, to znamená k té druhé polovině té duše. Jo. A myslím si, že teď nastává ta doba. Vidím to samozřejmě i u vás tady. Všechno vlastně, co se týče osobního rozvoje, směřuje k tomu, abychom se znova připojili k vlastní duši. A myslím si, že Pomander k tomu krásně může sekundovat k tomu procesu a proto jsem ho začala dělat. Zmínila jste historii. Byla, byla nějaká situace v historii, která vás inspirovala při tvorbě šperků. Historie vůní je historie člověka, takže historie a historie po Manderu i té mé cesty je úplně těsně jako spojena. Já vlastně lidem nevyprávím příběhy, na co která vůně je a jak působí, protože v hloubi jsem přesvědčena o tom, že to stejně nikdo neví a že ty vůně fungují tak, jak mají, když vám voní. Ale historie je plná příběhů. Takže opravdu od nejstarších dob, když dělám volné dýchánky, nebo když přednáším, tak mám přednášku vlastně Cesta vůní, historie krásy. A tam začínáme někde v pravěku, a pak je krásná kapitola Egypt. Tam bych třeba zmínila, že s tím časem, to je totiž tak, že jak žijem v době kvantové fyziky, která nám říká, že čas je iluze, nejenom asi čas, že je těžké si představit, Jenom si to představit. Je těžké, v podstatě možná i neuchopitelné, ale vůně to umožní. Protože víme, že například faraonova bratka, znáte všichni faraonovu bratku, byla spletena z rovna ovcí, které bylo napuštěno labdánem. Labdánu, labdánum je cistus ladoniferus, je to latex skalní růže. A tmavě hnědá hmota, neuvěřitelně lepivá, neuvěřitelně lahodně vonící. Takže jestli chcete vědět, jak se cítil faraon, tak si přivoňte klapdánu a víte to hned, teď hned. A to je ta spojnice k historii a to je právě na tom to vzrušivé. A Boh víkám, až ta historie jako sahá, protože já osobně jsem přišla k tomu, že pro mě jsou vůně mezidruhová komunikace. Jsou daleko víc, skutečně daleko víc, než si myslíme. Tak bych určitě zmínila i další důležité období a to byla renezance, předcházelý teda středověk, ale ta renezance to rozvinula úplně naplno a samozřejmě velká etapa alchymie. Objevila se alchymie. Poznání. Budeme poznávat svět, protože možná už ten ráj je, možná jenom se špatně díváme, možná je prostě potřeba najít jinou optiku a ta renesance ji našla. A našla a hledala jí. Je samozřejmě z historie víme, že se jim to úplně nepodařilo, ale myslím, že máme druhou šanci teď. Takže renesance alchymie. Alchymie se s buněmi velmi často spojuje a já to nerada používám, protože je to taková jako marketing, jo. je to alchymie, děláme alchymie, ale já prostě nemůžu nic jiného říct, než že skutečně se v té práci nemůžete jinak, než napojit na alchymické procesy. Takže alchymie, kterou započali v renesanci, tím že začali destilovat květové vody a používat je jako poprvé. jako voňav, skutečně jako vůni, kterou umíme, my umíme adjustovat z té květiny, umíme ji uchovat. To byl prostě zázrak. Samozřejmě, že renesance to nebyla první, aby zase mě nebral někdo za slovo, uměli to už. Uměl to Avicena, říká se o něm, že ten vydestiloval první esenciální olej z růže. Na druhou stranu se ukázalo, že na Kypru jsou vykopávky a už se destilovalo veselé v třetím tisíciletí před Kristem. Takže Bůh ví až, jako skutečně ta historie sahá. A chemie je, je opravdu uh, odkrývání toho kódu. Toho kódu, protože stejně. Uh, co je ten kód? No, kde je? No, jinde než v přírodě ho nenajdeme. Že jo? Uh, Samozřejmě podařilo se ho spočítat. Objevil se zlatý řez. Objevila se matematika a jehle matematika věda umí spočítat božský poměr. Všechno víme, jenom to jako nežijem. A teď jak to začít žít? Že jo? Takže to je, v renesanci už to věděli, Marsilio Ficino, otec renesance, úžasný autor, mnoha knih a návodů, jak skutečně pracovat s duší, protože my jsme se o té duši ještě úplně nezmínili. Ale Jedna z jeho krásných vět je, že duše se sítí krásou. Ne, není to krásný? To znamená, jak jsme na tom s našimi dušemi. Jo? Jak jsme na tom, máme své portfolio krásy, co nám dělá dobře. No a tady může vlastně ten pomander velmi dobře zafungovat právě proto, že to může být skutečně naše kompozice, která v duši vytváří takzvaný hedonický jev, to je pocit slastit. Takže tady můžeme začít. První krok k sycení duše může být jako zrovna s pomanderem. No a určitě jsme se ještě potřebujeme dostat dál, protože u renesance ještě zůstanu. V je taky 1347 přijel do Evropy mor. Kromě teda rytířů, kteří se vraceli z Jeruzaléma a přivezli z Arábie voňavky. Takže ono se to jako obojí, se objevuje zhruba tak, jako ve stejnou dobu. A Určitě znáte o obrázky morových doktorů, jak mají takové masky, zobákovitý, a v tom měli aromatické byliny, protože asi si těžko dovedem představit mor, zápach. Navíc každá kultura světa spojuje zápach s peklem a vůně s nebem. Že jo? Takže oni se intuitivně začali bránit proti tomu zápachu, no tím jediným, co měli aromatickými bylinami, že? které dneska víme, že jsou všechny antibiotické, antivirotické, takže vlastně úplně úžasný. Na pomandér jsme poslali do světa v prosinci a v březnu, hele, neříkám, že tu máme mor, naštěstí nemáme, ale já, to, já si myslím, že to je velká synchronicita, kterou nevymyslíte. Jo, takže prostě po se najednou je to takový dar, ty renesance nám, možná, a mně by se to moc líbilo, je to taková poslaná štafeta. A e, alchymii bych zakončila tím, že Meržér ve své knize Jitro Kouzelníku píše v jedné situaci, kde nějaký muž sl jako chce vyspovídat alchymistu, aby mu řekl, co to je. A on říká, chcete vědět, co je alchymie v jedné větě, tak já vám to řeknu. Alchymie je ženská práce a dětská hra. No, takže vlastně ženská práce, to by to bylo, a hra, to by to taky bylo, protože vlastně aromakot, který míchám s lidmi, je hra, je voná hra. My nehrajem si, já si nehraju na žádného jako znalce, já jsem průvodce. A když skládáme osobní aromakot, tak jsem takový psychopompos, průvodce duše. nejenom k té vlastní kompozici, ale i k vlastnímu osobnímu mýtu, protože to vlastně byla ta Jungova metoda, ta aktivní imaginace. Představit si to, zkuste si to jako představit. Co mám ta vůně vlastně evokuje, jaké obrazy se objevují a tam, tam kde nám to voní, tam je ten vstup. Hmm, tak. Můžou nás i amulety chránit? Já si myslím, že určitě to tak bylo, že ta ochrana, že to už má v genech ten pomander. On jednak sloužil k tomu, že to byl znak nebility, nosil to jak muži, tak ženy. Jak už jsem říkala, prostě chráň byl vyroben, vytvořen z aromatických surovin, takže přirozeně chránil antibakteriálně, antiviroticky. A pak samozřejmě je tam ta rovina té duše. Takže vy, když cítíte něco libého, tak se cítíte dobře. Jo? Čeština zase. Cítím se dobře. Takže s pomanderem se cítím dobře. A myslím si, že e, vysoce nebo citlivé senzibilní bytosti určitě ucítí i mocnou spirituální e, ochranu a napojení. Já si fakt myslím, že to je e, obrazně řečeno, teď e, radši budu ten básník, jo. že to je klíč k duši, je to nástroj, jednoduchý, může ho používat každý. E, terapeuti můžou ukotvovat terapeutické momenty, na, na vůni, kterou, když prostě máte pak u sebe, kdykoliv si vyvoláte ten, tu, tu, vzpomínku. A to je taky úžasný. Jo? Já si myslím, že jsme na začátku, že to vyžaduje, že uh, by to skutečně vyžadovalo jednak tuhle tu uh, laboratorní cestu alchymickou, ale zároveň i vědeckou, opravdu vyskoumat, co ten čich je, protože my uh, ho máme atrofovaný. Že jo? Už staletí, tisíciletí na něm záviselo naše přežití. Přímá zkušenost, už jsme se o tom bavili, že jo. Přímá zkušenost je to, co už skoro ztrácíme. Mm -hmm. A teď situace, která byla. Jo. Jak, jak jsme zareagovali na to, co se stalo? Jak jsme byli ohroženi? No psychologicky. Byli jsme ohroženi na duši. Byli, byli jsme, ne ani materiálně. Ten zmatek byl psychologicky, byl duševní, že jo? A věda, která vám říká OK, všichni počkejte na vakcínu. Úžasný. Nechat všechny ve strachu. Ta, ta epidemie mediální prostě místo toho, aby lidi uklidňovala, tak je ještě víc stresovala. A tam není žádná spoustu, pro velkou část populace, tam není žádná cesta, jak by si pomohli. To znamená počkejte na vakcínu a vemte si acilpirinu. To je úžasná rada. Není tam nic, co by, jakože by řekli, hele, aromatický byliny, šalvěj, šalvěj muškátová, rozmarín, vavřín, všechny vždycky pomáhaly. Ne, to se už vlastně dneska nemůže říct. Jo. Takže eh, populace je vydaná na pospas tomu, že věříme, že nás zachrání vakcína. No to je přece tak něco absurdního, že eh, si, skoro jsme začali se bavit s kolegama, že bychom měli začít mluvit o právu na zdraví a právu na uzdravení. A nepotřebuju ho mít diktované, kdo, kdo je e, kompetentní jako rozhodovat o mém zdraví. No samozřejmě asi já, že jo? Tady na téhle půdě se to samozřejmě jako zmiňuje asi po každé, protože ta cesta k uzdravení je cesta k celosti. A ještě krásný je, že e, Čech je vlastně anagram čchy. Jo. Takže taky, jako když si hrajeme se slovama, hrajeme si s významama a čeština je geniální, protože opravdu cítit, cítit se, všechno směřuje k tomu, že ten nos je víc, než si myslíme. Ještě než se přesuneme k představení tady vašich krásných produktů. Za kulisí jste zmínila 12 antických bohů, je to tak? Ano. Řekla byste nám o tom trošku víc. No to je vlastně ta cesta toho jungianského uh, psychokompa, protože ta mytologie je nám nejblíž a nejvíce zpracovaná v té antice. A já když jsem dělala první kompozice, protože z mě bylo jasné, že s každým si prostě aromakot nena, nenamíchám. Není to možný, není to v mých silách. Takže jsem připravila 12 kompozic, které jsem, uh, když jsem je skládala, tak jsem je dedikovala 12 uh, bohům, teda respektive je to jinak, je to šest bohů a šest hrdinů. Takže uh, jsou to častokrát uh, ale velmi známé postavy. Takže od Jupitera po uh, Orfea, tam jsou všechny ty klíčové archetypy. Protože uh, kdo samozřejmě trochu tu mytologii zná, tak. Uh, Archetyp nemusíme vysvětlovat. Nemusíme vysvětlovat, kde je Zeus, nejvyšší bůh. Nemusíme vysvětlovat muži, že když se chce cítit jako Herakles, takže mu nemusíme vysvětlovat, že to je svalovecký, který umí prostě všechno. A proto mě to jako uh, lákalo vlastně jít v tou mytologií. Která žena nechce být Venuše? Že? No? která by nechtěla být ta mateřská Demeter, ale zároveň ta chtonická, temná bohyně, která je někde na půl, je to trojjediná bohyně, matka, dcera a Hekaté. Úžasný eleuzínský mysteria zasvěcovací, který nám chybějí, protože my nemáme iniciaci, nám chybí iniciace. Všechny se zabývaly těmito kulty. Jo. A já si myslím, že dobře, my už asi nezjistíme, jak probíhaly eleuzínský mysteria, ale můžeme jít po Té cestě intuitivně. A e, já si opravdu myslím, že nos je nástrojem intuice. A e, i, ty, m, i ty kompozice si můžete e, přejmenovat. Já jsem vám dneska přinesla Odisea a vy jste říkala, že cítíte labuč. Nechtě to labuť. To je právě to, že to je ta hra. My si opravdu můžeme hrát. A ta imaginace, to je to, kdy my se z toho světa rozumu. A už ne myslím, tady jsem, ale cítím, tedy jsem. Dostáváme k tomu podstatnému, k tomu, co nás dělá člověkem, a to je duše. Mm -hmm. Tak pojďme cítit tady konkrétně. Představila by nám, prosím. Děkuji za, uh, za nabídku. Takže tady to jsou dva typy uh, šperků, do kterých se dá uložit velmi snadno, já to představím tady na tom, velmi snadno. Nosič. My jsme používáme uh, vlněné kuličky, které se dají právě velmi dobře. Potom uh, my to, um, ve špercích je to v menším, ale vlast, vlastně se to dá velmi dobře navonět, uh, obnovit, ale po nějakém čase ta kulička už začne tak vonět, že to můžete dělat jednou týdně. Tady to je, to je novinka, to jsem teď jako, to jsem objevila tento týden, že vlastně to může být i krásný jako náramek nebo přívěšek s drahými kameny, protože vůně, drahé kovy, drahé kameny, to všechno patří k sobě, má to vysoké vibrace. A já nebudu říkat, jak to má každý cítit, že? protože jsme individuální a každý to vnímá jinak, ale i kdyby to někdo nevnímal, tak už je to krásný jenom, ta barevnost a tak. Takže tohle je jeden typ o manderu, druhý typ je antik zlatý, taky úplně stejným způsobem se tam dá uložit ten nosič. A já jsem tady tohleto bych si půjčila, protože tady ještě ukážu jednu věc. On je docela um, balený v takovém designovém obalu a uh, kromě té vůně, kterou si vyberete a můžete si vybrat dvě, tři vůně, tam ještě dáváme uh, pomander, který jsme museli nazvat moderním jazykem. Je to raw pomander ale je právě dělaný na základě paracelzovy e, receptury a je to skutečně ta e, receptura z e, aromatických surovin. Jsou tam zácné ale a velmi drahé suroviny, jako je labdánum, jako je benzo, jako je kadidlo. A jsou s tím spojeny růže, jasmín. Opravdu tam je e, to nejlepší z nejlepšího. A ten příběh vlastně ještě jsem zapomněla zmínit. Já pracuji pro Národní památkový ústav, kromě jiného máme takový jako ateliér, kde děláme historické oděvy a repliky. A oni mě říkali, hele, ty děláš ty vůně, my budeme mít nádhernou výstavu renesančních portrétů. A tak zkus to udělat. Takže Pomander měl premiéru v Národní galerii v roce 2017 ve Šternbenském paláci. Kde byl součástí výstavy. A vlastně to uh, zmíním taky, pro proto, aby jsme vlastně uh, tu cestu vykreslili celou. Ale uh, dneska to vlastně všechno můžete najít u nás na e-shopu. Já jediné, co jsem chtěla, jsem nikdy nechtěla prodávat vůně v e-shopu. <laughs> protože. To je naštěstí, my je nezdigitalizujeme. A to je ta obrovská naděje, že ten jeden smysl nám zůstane ještě bez toho digitálního šumu. A, a opravdu je uh, úplně klíčový. Takže pokud chceme, uh, aby jsme cítili, tak uh, my nemůžeme pořád, a, a vlastně nás to může od toho virtuálního světa jako zachránit jo, tím, že najednou nebudeme cítit. To je nebezpečný, že jo? Nebudeme cítit, budeme se cítit špatně. No, takže tady zároveň tohle to je takový jako buklet, který je k sadě, kterou zase taky můžete jako objednat, když byste chtěli začít, když by teda... Ano, uh, určitě. Když by chtěli uh, diváci začít si míchat sami, protože ta alchymie je hra, jo? Nepotřebujete mít na to školení parfumérů. Uh, dokonce čím uh, méně jaké si znalosti, tím lépe, protože ta hra je dětská pak. My na našich stránkách dokážeme vás provést, dokonce teď připravujeme i takovou jako hru, téměř stolní hru, jak si složit pomander, ale zatím není, ale chystá se. No a další, další věc, kterou bych chtěla zmínit, je Svěží rouška. Nazvali jsme ta kompozici, kterou uh, to byla odpověď na tu, na, tu, uh, na tu pandemii. Protože já jsem v prosinci se narodil pomander a já jsem si říkala, jak já ale přesvědčím lidi, že mají si přivonět. když všichni se jako navonňujou jenom. A tak jsem si řekla, no nevím, nemám vůbec ponětí A za tři měsíce všichni chodili s rouškou. Že? To znamená, najednou máte nosič na nose a nosič vůní na nose. A tak jsme udělali kompozici svěží rouška, která vlastně je úplně pro nejširší veřejnost. Nemusí to být někdo, kdo sleduje nějakou spirituální cestu, ale kdo si jenom chce zpříjemnit to, že v té roušce musíte prostě na nějakých místech ještě stále být. A co tím, kromě toho, že získáte svěží dech, nebo bude se vám opravdu dobře dýchat, tak uh, jednak to uh, ty kompozice a ta kompozice posiluje paměť a soustředění. Jo? Protože uh, když dýcháte v roušce, tak se, jste méně okysličeni, že jo? to se jako ví, je to poměrně problém. Na druhou stranu prostě, že to ty nařízení tady budou trvat dlouho a Bůh ví, co se ještě stane. Takže Nejenom, že se vám lépe dýchá, jo, ale skrze ty esence, to má ty bioaktivní účinky, to znamená, lépe se cítíte. Je tam i nějaká antivirová a antibakteriální složka? Samozřejmě. samozřejmě. A totiž každý esenciální olej, s my pracujeme, vlastně nese antibakteriální a antivirové účinky. Prostě je to tak. Komander vstupuje do světa. Já se moc těším, že se stane nástrojem k tomu připojení se k jiné síti, k síti přírody. A že před náma ještě spousta objevů. Jeden z nich je, že se díky spojení s elementem vody nám tady objevila, já tomu říkám ona, homeopatie, ale homeopatie to není, protože homeopatie je léčení podobné a podobným. Já to nazývám kvůli tomu ředění. Já jsem zjistila, že čím více esenciální oleje ředíte, tím jsou účinnější. A když dáte dvě kapky prostě esenciálního oleje, který je vlastně tím naším alchymickým způsobem naředěný do sklenice vody, tak se tam odehraje nějaký zázrak. Takže před námi je ještě další kapitola Aquamirabilis, ale zatím si myslím, že začínáme s poměrně pestrou nabídkou a já jsem moc ráda, že jsem vám ji tady mohla dneska nabídnout. Děkujeme za milá slova. Přejeme vám i po Manderu, abyste byli úspěšní, abyste se cítili dobře a abyste pomáhali se cítit lépe všem. Děkuji moc krát na Voněnou.